naší rodině je velmi silná upřímnost, protože si dokážeme říct i věci, které se druhým nemusí líbit a dokážeme to říct hezky a laskavým způsobem. Pro naši rodinu je teď velmi důležitá pracovitost. Otočili jsme ji směrem dovnitř, směrem k nám, k našemu domu, k naší zahradě a zjistili jsme, že čím více nám daří, tak říkajíc, uklidit to, co máme kolem sebe v nejbližším okolí, tak tím víc se nám daří mít uklizeno i sami v sobě. A to se nám teď moc vyplácí. V naší rodině je hodně důležitá důvěra. Myslíme si, že bez důvěry bychom v rodině jenom hodně těžko fungovali. A že je důležité jeden druhému věřit. A proto tahle ctnost je ta, na které si v naší rodině dáváme hodně záležet. Tvořivost je pro naši rodinu zdrojem krásných rozhovorů, ze kterých vzniká spousta splněných snů.